Tam vlastně už to, dá se říct, rozhodlo, protože tam nejlepší bruslili. Rozhodla přesilovka, vlastně to jsme dali na 2-0. Potom v té druhé třetině, sice od půlky, už to bylo takový, že v zastavu 4-0 si mysleli, že to půjde samo, ale prostě to tak není. A místo, aby se bavili hokejem kluci, tak začali tahat kotouče a začal být v tom problém v té hře. Ve třetí třetině nastoupili tam vlastně ještě Martin Štrbík z junioru. Vystřídali jsme Zbyňu, protože byl zraněný, tak to vyšel Žabčík. No a ty naše přesilovky, místo aby si to zahrali s chutí, tak vypadali všelijak, ale je důležité, že jsme dali góly a prostě ta první lajna a i ta druhá lajna si za to zahrála s chutí celkem a byly tam krásné akce některé, které padaly góly. No. Zaplet pánbůh za 3 body. ne, tak jako tenhle zápas jako byl takový jako celkem náročný v tom, že oni hrajou takový specifický hokej a my jsme se s ním prostě špatně vyrovnávali, takže možná to nebylo na pohled úplně tak a z naší strany úplně tak optimální, na druhou stranu jako jsou 3 body doma a to je důležité. No, zastavu 4-0 přece jenom v těch hlavách zafungovalo nějak, že je ten náskok dostačující. Na druhou stranu prostě my jsme věděli, že prostě s nimi není jednoduché hrát, byť oni nehrajou prostě úplně takový hokej, na který třeba umíme dobře hrát, tak stejně to prostě bylo pořád to bylo náročné a jako naštěstí jsme se celkem rychle probrali, když to bylo, myslím, vykoupené gólem. Se tím byl vždycky proslulý atmosférou a hojným počtem diváků a nevím, jestli je to dané tím, že jsou prostě středy, ale na druhou stranu těch diváků bylo opravdu málo a myslím, že ta atmosféra by mohla být lepší a těch diváků přitáhnout víc. Jako myslím si, že i jako celý klub dělá dost pro to, aby chodil dostatek diváků a my se snažíme taky samozřejmě přispět, aby jsme natáhli do chozu diváky.